která již jako každý rok si připravuje víceméně stavění májky, posléze potom kácení a víceméně ke každé příležitosti toho kácení, nebo té kácení té májky si připravují, mám dojem, každý rok nějakou tu scénku, někdy lepší, někdy horší. Já si myslím, že letos, co jsem aspoň já viděl, tak ji mají hodně, hodně zkrátka propracovanou, zmáknutou. Takže doufám, že se vám bude líbit a nebudu vám říkat, z kterého je to filmu, nebo co jsou to za scénky. Doufám, že to všichni poznáte, takže popřeju vám hezkou zábavu a už nastupuje Skaštická chasa. Není to nádhera, ten zvuk, to ticho, ptáčkové, jak se ti slyšají, mravenek si, jak se pěkně procházají, a to je můj, maža moja. No počkaj, počkaj, já si to s tebou vyřídím, až ti jdu z práce dom. Ty, ožralo jeden, ožralý. Už výhoda manželství spočívá v tom, že se můžeš zve, když se ti lehce. Naša Láňka, jak se nese, podívajte se. No jo, něco máš za sebe. Něco máš za sebe. Prosím vás, děláte něco v pití? Dělám takový hrad, že nemám s kým spát. Moc se neschovám, já dobře vím, kde jsi. Tak seš ten pín nebo ne? A co pín? Hergot! 20 roků z noto bojovali za komunistu. Teď těžka můžete chmnit, tak to nikdo nechce. No, já to zruším. Já už to do klipu bez plínu, když jste se mi rozhoupali dřív. Já to zruším. Jestli si myslíš, že se dostaneš nějakou vaku, ty! A bez plínu! Já to zruším! Zruším to! Všechno ruším! Ne, já už to. Napíš a jo, tě vyměním. A na zdraví syna nejvyššího. Sedni si. Napíš a. Hej, vy si. Máme demokraci, ne? Kurva, to je pažák. Česká škola, výhoda,
Co můžu? Máš telefon? Promiň, já mám telefon. Telefon. Já to budu napřed. Dobře. Já věc budu napřed. Já mám telefon. No, haló, haló. Ano, to jsem já. U telefonu, no. Kdo volá? Co? Ne, netrží tady. Co? Jak zkoušáš? Co zkoušáš? No to zkoušáš, jestli to funguje. To jsi blbý nebo co? Já mám jednání. Nebíš ho řídit, ty hňupe. To to si nezvykáj. To jsou narozeniny. Jirenko. Připravit. Pozor. Známého filmu. Víme všichni, se jim opravdu povedla, mají to zmáknutý. A ještě takový vlastně dotočená, kde nastupuje opět Bohuš. Bohušu, je to tvoje. To je nápad, kolotoč koupím. Kolotoč, doktore, kolotoč koupíme. Zaplatím. Pojď zaplatit, doktore, a tady bude stát. Nejdi sundat. Potom platit, potom tady stavět. Sundá, tady bude stát kolotoč. Pojďme, doktore. Půjde začát. Takže to je vlastně
taková chvilka nakácení májky. Všichni jsme rádi, že nám ji nikdo neukradl. Takže hoši, smažte se.